Další situace, kdy se vyplatí použít exponenciální generující funkce, je, když se vyskytuje třeba v nějaké rekurenci takzvaná binomická konvoluce. Takže pojďme popsat, o co jde. Měj by posloupnosti AN a BN, jim přísluší exponenciální generující funkce, tahle, její součet si označím FX a BN přísluší tahle a její součet, její součtovou funkci označím GX. A teďka tomuhle se říká binomická konvoluce těchto dvou posloupností. A je to tedy součet KD od 0 do N, tady vystupuje N nad K, AK, BN méně K. A tvrdím, že té binomické konvoluci se přiřadí exponenciální generující funkci, jejíž součet je FX krát GX, že to je součin těchto dvou. No a vysvětlení k tomuhle. Tak když si vezmu součin téhle mocniné řady a téhle mocniné řady, takže fx krát gx a udělám teda součin řad, tak když vezmu ten menší z intervalu konvergencí, tak na něm bude určitě ten součin řad taky konvergovat a bude mít stejný součet jako řada součinová, takže já vezmu tady řadu součinovou. A jak ona vypadá, takže n jde od 0 do nekonečna, k jde od 0 do n a teďka beru vlastně kátý člen odsuď a n méně kátý odsuď. Takže to je ak lomeno k faktoriál x na kátou, bn méně k, n méně k faktoriál dole x na n méně kátou a dohromady mi tady vznikne. A teď co? Já si to ještě vynásobím nahoře n faktoriál, takže n faktoriál lomeno k faktoriál lomeno n méně k faktoriál, pak tam zůstane to ak bn méně k, tady vznikne dohromady x na n tou a ještě to musím vydělit n faktoriál, protože ten jsem si tady půjčila do čitatele. Takže celkově vlastně dostanu, že je to mocniná řada, která má koeficient tento. Tady vidíte, že tohle je vlastně to n nad k, neboli jejíž nt koeficient je teda právě tady ta, právě nt člen téhle posloupnosti, krát x na ntou lomeno n faktoriál. Takže vidím, že skutečně exponenciální generující funkce k téhle posloupnosti, což je tahle, je součinem fx krát gx. No, tak co bude platit teda, když se v nějaké třeba té rekurentní rovnici vyskytne takovýhle člen, tak víme, že máme sáhnout po exponenciálních generujících funkcích a když tady zapomeneme to n nad k, tak to je ta klasická konvoluce, jako byla třeba v katalánových číslech a tam se nám hodí sáhnout po těch obyčejných generujících funkcích. A ještě speciálně řeknu, že pro bn rovno jedné máme vlastně, že takováhle posloupnost kd od 0 do n, n nad k a k, takže exponenciální generující funkce k ní, jakou má součtovou funkci, tak to se vezme fx a gx je vlastně součtová funkce příslušná jedničkám, takže to je, když si představíte teda exponenciální generující funkci 1 lomeno n faktoriál x na n tou, takže to gx je v tomhle případě e na x tou. Takže když vysčítáte ty koeficienty ak a každý násobíte n nad k, tak ta odpovídající exponenciální generující funkce pro an se vynásobí e na x to. Tak a teď ten součin exponenciálních generujících funkcí, respektive tu konvoluci použijeme a to pro výpočet sumy kd od 0 do n, n nad k krát k na druhou. Takže tady jsem jenom trochu rozepsala, jak ta suma vypadá. A označím si teda součet jako an. A vidím, že ta an, tahle posloupnost, že to je právě binomická konvoluce a teď jakých posloupností n na druhou a jedničky. Takže já potřebuju, abych znala exponenciální generující funkci k téhle posloupnosti, tak já potřebuji znát exponenciální generující funkci k jedničce, tu znám, a k n na druhou. Takže pro jedničku ta exponenciální generující funkce je
e na x. No a teďka pro n, tak buď si můžu vzpomenout, že já obecně vím, že když mám posloupnost třeba bn a vynásobím ji n, tak se mi ta původní generující funkce zderivuje a vynásobí x, takže bych rovnou mohla říct, že tahle ta posloupnost má exponenciální generující funkci rovnu x krát derivace z e na x, což je opět e na x, takže x krát e na x. A nebo když si to nepamatuju, tak si to odvodím. Takže se podívám, jaká exponenciální generující funkce přísluší téhle posloupnosti, tak to je n krát x na n tou lomeno n faktoriál. N jde od nuly do nekonečna, tak si uvědomím, že to je jako když jdu od jedničky, protože pro n nula se mi ten nultý člen vyruší. A ještě si tady půjdu od jedničky a jedno to x si vytknu. A tady už vidím, že tohle je derivace mocniné řady z x na n tou lomeno n faktoriál, neboli součtová funkce je derivace e na x tou. Takže je to jako x krát e na x tou derivace, což je jako x krát e na x tou. Tak teď se pojďme podívat na posloupnost n na druhou. Takže n na druhou, buď si zase uvědomím, že jsem vlastně tuhle posloupnost vzala a vynásobila ji n, takže ta příslušná exponenciální generující funkce, to se vlastně vezme derivace z téhle a vynásobí se to x. A zase pokud tohle si nepamatuju, tak si to odvodím. Takže si rozepíšu, že exponenciální generující funkce k tomu n na druhou, tak to je vlastně suma n jde od nuly do nekonečna by tady bylo. A tady uvnitř by bylo n na druhou krát x na n tou lomeno n faktoriál. A já už to tady rovnou upravuju. Tak uvědomím si, že to je jako když n jde od jedné do nekonečna, protože když je n nula, tak nultý člen je nula prostě. A ještě si uvědomím, že jedno to x se hodí vytknout si ven. A teď tady uvnitř mám teda n na druhou krát x na n méně prvou lomeno n faktoriál. A všimnu si, rozepíšu si to tímhle způsobem, a všimnu si pak už snadno, že to je přesně derivace tady té mocniné řady. Tady ta mocniná řada, jo? Takže derivace člen po členu, jak to vypadá? N krát x na n méně prvou a lomeno n faktoriál. Tak to je přesně ono. Neboli je to x krát derivace téhleté součtové funkce. Takže to je x krát a teď, když tohle zderivujete, tak dostanete 1 plus x krát e na x tou. Takže součtová funkce ta pro tu exponenciální generující funkci k n na druhou je fx. No a teď co víme? Víme, že té binomické konvoluci teda, čili tady téhleté posloupnosti přísluší exponenciální generující funkce, která je součinem těchto dvou fx krát gx. To jsme se dozvěděli na tom, v tom začátku videa. Takže já to roznásobím, dostanu, že to je jako x plus x na druhou krát e na x tou krát e na x tou, čili e na 2x. No a to znamená, že tohle má exponenciální generující funkci s touhle součtovou funkcí, takže já teď tuto funkci rozvinu v mocninou řadu, tak to umím, to je x plus x na druhou krát a tohle, když se rozvine v mocninou řadu, tak mám 2 na x tou a to celé na n tou lomeno n faktoriál, n jde od nuly do nekonečna a to je konvergentní mocniná řada dokonce všude a já se koukám na její nt člen vydělený n faktoriál a tady to je to an, které mě zajímá. Takže porovnám teda nt koeficienty tady, an lomeno n faktoriál a tady. Takže co dostanu? Dostanu, že to an rovná se, to n faktoriál rovnou hodím na druhou stranu a tady si čtu nt koeficient. Takže abych dostala nt koeficient, tak tady je to nejprve vynásobené x, tak musím uvnitř vzít n méně 1, takže 2 na n méně prvou lomeno n méně 1 faktoriál. A pak, když je to vynásobené x na druhou, tak zase uvnitř musím vzít 2 na n méně druhou lomeno n méně 2 faktoriál. Takže dostávám takovýhle vztah pro an a teď si to ještě trošku doupravím, takže nejprve 2 na n méně druhou vytknu,
tady mi zůstane dvojka a tady to n faktoriál lomeno n méně 1 faktoriál dá n. A tady, když se 2 na n méně druhou vytklo, tak zůstane jednička a n faktoriál lomeno n méně 2 faktoriál dá n krát n méně 1. No a na závěr píšu, že to je jako 2 na n méně druhou krát a tady z té závorky vevnitř mi zůstane n na druhou plus n. Takže jsem dostala, že tady ta suma je rovná 2 na n méně druhou krát n na druhou plus n. Ještě můžeme zkontrolovat, mělo by to platit pro každé n, tak zkontrolujeme to třeba pro ty malé členy. Když je n 0, tak dostanu tady odsud 0. Když je n 0 tady, tak co se děje, tak k jde od 0 do 0, 0 nad 0 a krát 0 na druhou, takže to dá taky 0. A když n je jednička, tak tady dostanu dvojku vydělenou dvojkou, takže jedničku celkově. A tady, když k jde od 0 do 1, tak pro k 0 je ten člen nulový a pro k 1 a n 1 je to 1 nad 1 krát 1 na druhou, čili to je ta jednička. Tak aspoň pro ty dva první členy vidíme, že to sedí a sedí to pro všechny, počítali jsme správným postupem.